Psal se rok 1895. V pralese rovníkové západní Afriky, něco přes kilometr od moře, žila tlupa opic. Bylo jich asi 70 a tvořili 8 rodin. Nesporným vůdcem této tlupy byl kerčak, obrovský a hlavně prchlivý gorilí samec. Kala byla matkou jedné z rodin. Otcem té rodiny byl Tublat. Kala byla něžná a starostlivá máma, která pečovala o všechny své děti a hlavně o to nejmladší z nich, vlastně ještě novorozeně. Ve dne v noci ho k sobě úzkostlivě tiskla. Jednoho hrozného dne se nad pralesem rozpoutala tropická bouře. Nejstrašnější, jakou kdy naše opice zažily. Temný prales se celý rozsvěcoval oslnivými blesky, do toho burácel ohlušující rachot hromů a stromy, rostliny i zvířata bičoval prudký déšť. Hromy a blesky gorilího samce kerčaka pokaždé vyváděly z míry a pokud to někdy trvalo dlouho, jeho prchlivost ho docela ovládla. Přesně to se stalo i tentokrát. Mohutný opičák se dal do divokého řevu a ostatní gorily se rozprchly na všechny strany. Byla mezi nimi i Kala, která se bála, aby na kerčakovo běsnění nedoplatilo její novorozeňátko. Jak nejrychleji dovedla, přehupovala se pomocí jedné ruky z větve na větev, přičemž druhou rukou svírala a tiskla k sobě to své maličké. Jenže v okamžiku, kdy Kala takhle dorazila až na samotný vrcholek jednoho ze stromů, stalo se něco hrozného. Chtěla se právě chytit takové silné haluze porostlé mechem, která byla od toho liáku celá kluská. Kale ujela ruka a ona se zřítila o dobrých 20 metrů níž. S největším úsilím se jí volnou rukou podařilo uchopit jinou větev, jenže prudkost jejího pádu způsobila, že se jí mládě z druhé ruky vysmeklo. Opičátko prolétlo vzduchem a s žuchnutím dopadlo na zem. Kala, které se zmocnila panika, se vrhla dolů pod strom, kde teď mládě leželo. Zvedla je, přivinula si je k hrudi a tehdy poznala, že její mládě nedýchá. Její nejmladší děťátko zemřelo. Dala se do žalostného skučení a nepouštěla mládě z náručí. Ještě velmi dlouho se pak zmatená a zoufalá Kala nedokázala se svým opičátkem rozloučit a nosila je všude sebou. Řadu týdnů před touto událostí se John Clayton s manželkou Alicí na svém panství ve Skotsku chystali na cestu do Afriky. John byl úředníkem ve službách anglické vlády a dostal za úkol vyšetřit nějaké záležitosti v jedné z tehdejších britských kolonií v západní Africe. V den odjezdu se John s Alicí rozloučili s Johnovým otcem, starým lordem Greystrokem, který také žil na jejich panství. Doufám, otče, že za rok se tu opět ve zdraví setkáme. Ano, synu, bude to pro mě krušný rok, ale nějak se s tím vyrovnám. Šťastnou cestu. Alice, já vím, že se mi budeš o syna dobře starat. Jen dávej pozor, ať netropí žádné hlouposti. To víte, že budu, otče. Dávala jsem na něj pozor tady ve Skotsku, tak proč by tomu mělo být v Africe jinak? John s Alicí nasedli do kočáru, který měl namířeno k přístavu a splynuli s šedým mlhavým večerem. V přístavu nastoupili na malý parník a nedlouho poté lodní siréna ohlásila vyplutí. Plavba probíhala nadmíru hladce. Počasí jim přálo a moře bylo klidné. Když se však již pomalu blížili k cíli, změnilo se počasí k horšímu. Rozpoutala se bouře a v září jejich blesků dostávalo všechno nevlídnou, hrozivou podobu. A byla to ta samá tropická bouře, která způsobila, že gorilí samice Kala přišla o své novorozeně. Loď se vůbec nedala ovládat a nakonec se s ohlušujícím praskotem roztříštila o skaliska. Ten strašný rámus se také Johnovi vybavil v první chvíli poté, co se probral z bezvědomí. Vichr se už utišil
a moře bylo zase klidné jako prve. John se rozhlédl kolem sebe a poznal, že leží na jakési pláži. V zápětí mu blesklo hlavou. Alice, kde pak je Alice? Alice! Alice! Tu se kousek za ním ozvalo slabonké zasténání. Otočil se a spatřil svou ženu. Vstyčil se a rozběhl se k ní s voláním. Alice, jsme naživu. Jsi v pořádku? Celé tělo mě bolí. Jsem celá polámaná. Ale snad se dokážu postavit. Ukaž, jak ti to půjde. Opři se o mě. Zkusíme se dostat tamhle k těm stromům. S vypětím sil se oba dopotáceli na kraj pralesa. Tam John manželku uložil do stínu pod stromy. Neměli ponětí, kde se ocitli. Věděli však, že se budou muset snažit přežít. Ze dřeva, které moře vyvrhlo na břeh po ztroskotání jejich lodi, zbudoval John chatrč. V noci slyšeli, jak se kolem ní potulují šelmy a lidoopy. Jejich přístřešek jim naštěstí poskytoval dostatečnou ochranu. Co si počnou dál, ovšem John s Alicí nevěděli. Alice se s obavou v hlase zeptala. Co myslíš, Johne? Dokážeme se odsud vůbec někdy dostat? Naši lidé v Africe nás čekají. Určitě se nás vydají hledat. Do té doby budeme muset zůstat tady a dělat, co se dá, jen abychom přežili. Alice trávila dny tím, že sbírala v pralese jedlé plody, zatímco John kromě jiných prací psal deník. Za nějaký čas Alice zjistila, že bude mít děťátko a o několik měsíců později se stala maminkou. Narodil se jí chlapec. Porod trval dlouho a byl vyčerpávající. Alici se udělalo zle a dostala horečku, která neustupovala. Proležela celé dny a noci v posteli, celá zalitá potem. Cloumala jí zimnice, která jí zatemnila mysl tak, že nakonec ani nevěděla, kde vlastně je. Bylo jí čím dál hůř, až jednoho dne, několik měsíců po narození svého synáčka, zemřela. John propadl zoufalství. Déle než hodinu seděl u jejího lůžka, hladil jí ruku a tiše plakal. Až když zaslechl, jak jejich synek křičí hlady, uvědomil si John, že se o něho musí postarat. Vstal, aby dítě nakrmil, ale v tom za sebou zaslechl jakýsi podivný hluk. Zděšeně se otočil a spatřil, že ve dveřích jejich chatrče stojí obrovská gorila. Zvíře zavrčelo a s výhružně vyceněnými tesáky se kolébavě pustilo směrem k Johnovi. Byl to prchlivý vůdce gorilí smečky Kerčak. John o dva kroky ustoupil a sáhl po pušce, která ležela na stole, jenže už bylo pozdě. Rozběsněný lidop se na něho vrhl. John upadl, ještě jednou se pokusil vstát a dosáhnout na stůl, ale Kerčak mu jediným máchnutím pravé paže zasadil strašlivou ránu. John znovu upadl a přitom temenem hlavy narazil na roh postele. Z otevřené rány mu vytryskla krev. Postavit už se John nedokázal a o pár minut později byl mrtvý. Kerčak se sklidnil a v zápětí se pustil do očichávání Johnova těla a oděvu. Do chatrče se opatrně přikradlo několik dalších opic. Kala s Tublatem byli mezi nimi. Kala pořád ještě truchlila nad smrtí svého novorozeněte, jeho štělíčko dosud nosila sebou. Najednou se k opicím donesly zvuky, které neznali. Hlavy všech se obrátily k rohu místnosti, odkud ty zvuky vycházely. Kala zaváhala jen okamžik. Potom upustila vlastní mrtvé mládě na podlahu, skokem se octla u postýlky a chňapla bělounkého hošička, který tu ležel. Byl doopravdy moc bílý a neměl vůbec žádnou srst, ale byl živý. Kala si chlapečka přivinula k hrudi a vyrazila ven z chatrče. Ostatní opice za ní. Tak našla Kala náhradu za své vlastní miminko.
Měsíce plynuli a gorilí rodiče Kala s Tublatem se o chlapečka starali s láskou a péčí. Krmili a opatrovali Tarzana a chránili ho před šelmami i všemi ostatními nástrahami pralesního života. Když Tarzan povyrostl, naučil se s nimi domlouvat jejich opičí řečí a vycvičil se i v přehupování ze stromu na strom s pomocí popínavých lian. Tarzan se ve všem hodně podobal ostatním opičím dětem. Rád si hrál a škádlil Kalu i Tublata, ale ze všeho nejradši dováděl s kamarády. Jednoho dne, když bylo Tarzanovi asi 10 let, hrál si zrovna v pralese s jedním z bratránků. Dlouho spolu skotačili a žvatlali, až se ocitli na břehu řeky. Jelikož měli žízeň a zachtělo se jim napít se vody, spustili se na kolena do písku. Sklonili se k hladině. Tarzanův bratránek se hned dal do pití, ale Tarzan se zarazil. Sotva se naklonil nad hladinu, spatřil tu v čisté vodě vlastně poprvé v životě odraz své tváře. A ten pohled ho ohromil. Vůbec se nepodobal ostatním členům své rodiny. Ti byli všichni hnědí, měli veliké čenichy a široké tlamy, zatímco on byl bílý, čumáček měl docela malinký a pod ním úzonkou tlamičku. Tehdy Tarzana poprvé napadlo, že je jiný než otec s matkou i než všechny ostatní opice. Na dlouhé úvahy ovšem neměl moc času. Ani on, ani jeho bratránek si prve nevšimli, že je spoza křoví za jejich zády sleduje velikánský černý levárt. Šelma se dala do pohybu a přikrádala se čím dál blíž. Když se levhart ocitl těsně u Tarzana a jeho bratránka, napěl všechny svaly, příšerně zařval a vymrštil se. Tarzan se blesku rychle vzpamatoval. Bez přemýšlení se vrhl po hlavě do vody a ovlásek tak unikl tesákům šelmy ostrými jako břitvy. Tarzanův bratránek takové štěstí neměl. Byl tak zabraný do pití, že levharta vůbec neslyšel. Černá obluda se gorile zahryzla do hrdla a nepustila, dokud nebyla její oběť mrtvá. Tarzan byl stuhlý hrůzou, ale stačil si uvědomit, že ho zachrání jedině zůstane-li ve vodě a tudy z toho hrozného místa co nejrychleji zmizí. Tahle úvaha mu zabrala jen docela malou chvilku a než se nadál, splýval po hladině a poprvé v životě plaval. Léta plynula. Tarzan se rád pouštěl na toulky pralesem. Když mu bylo asi 16, zatoulal se jednou k místu, kde do té doby ještě nikdy nebyl. Pralesní porost tu byl zvlášť hustý. Tarzan cítil, že tohle místo je jaksi jiné než všechna, která znal. Zvědavost v něm zvítězila a on se těmi bujnými křovisky prodíral, až narazil na dřevěnou stěnu. Začal ji zkoumat a ohmatávat, v tom mu zeď na jednom místě povolila pod rukama. Byly to dveře. Tarzan se do nich opřel celou svou vahou, takže se nakonec pomalu, ale jistě s vrzáním a skřípotem otevřeli. Tarzan se jimi s krajní obezřetností prosmykl dovnitř a rozhlédl se kolem sebe. Nic podobného dosud nikdy nespatřil. Nebyly tu žádné stromy ani jiné rostliny. Za to tu z jakýchsi dřevěných tyčí visela spousta divných věcí. Nebyla tu ani modrá obloha, ani slunce a přece tady bylo tolik světla, že uvnitř bylo vidět. Když se Tarzan odvážil postoupit o kousek dál, šlápl na jakýsi blištivý předmět. Zvedl ho a snažil se uhádnout, co to je. Pohrával si s tou věcí tak dlouho, až se otevřela. Tarzan hleděl na dvojici tváří podobných té tváři, kterou tehdy před lety spatřil na vodní hladině, k níž se sklonil, aby uhasil žízeň. Odložil tu věc, můžeme si domyslet, že to byl medailonek, stranou a sáhl po jiné. Obrátil ji v dlani, podíval se a zjistil, že odtud na něj hledí jeho vlastní obličej. Samým leknutím ten předmět upustil.
Pak si všiml čehosi, co sice mělo čtyři nohy, ale ani se nehnulo. Byly na tom položené další dvě věci, taky úplně neznámé. Vzal jednu z nich do ruky a v zápětí ucítil ostrou bolest. Když se na ruku podíval, zjistil, že mu z ní teče krev. Znovu tu věc sebral, přitiskl si ji ke kůži a poznal, že je pořádně ostrá. Vrátil nůž zpátky na stůl a zvedl ten druhý předmět. Pozorně ho zkoumal, očichal ho a nakonec ho odhodil. Po dopadu na zem šla z té věci strašlivá ohlušující rána. Tarzana to hrozně vyděsilo. Honem popadl nůž a vzal nohy na ramena. Srdce mu přestalo divoce bušit až pohodné chvíli venku před chatrčí. Příliš času na uklidnění ale neměl. Výstřel z revolveru probudil Bolgana, obrovitého gorilího samce, který poustevničil docela sám v tomhle koutě pralesa. Teď se ho zmocnila zuřivost nad tím, že ho někdo vyrušil ze spaní a tak bez dalšího otálení vyrazil. S mohutnými záběry svalnatých paží se přenášel ze stromu na strom a zanedlouho dorazil na místo, odkud se k němu donesl ten hluk. Tam pak nalezl Tarzana, jak se pod stromem vzpamatovává z toho děsivého zážitku. Lidoob se nezatěžoval úvahami a hned zaútočil. Tarzan se statečně bránil, ale proti Bolganovi neměl žádnou šanci. Pral se, jak dovedl, a přitom se snažil přivolat na pomoc svou opičí rodinu. Na Tarzana dopadala rána za ranou, takže bolestí pomalu začal ztrácet vědomí. Nakonec se mu nějak podařilo chňapnout po noži, který ještě pořád ležel pod stromem. Když se pak na něj rozzuřený opičák znovu vrhl, vrazil mu Tarzan nůž hluboko do těla. Bolgan padl jako podťatý a bylo po něm. Bolest a vysílení Tarzana přemohli a on omdlel. Naštěstí se předtím jeho křik donesl až ke kale, která se přiřítila na místo zápasu. Tam našla svého nalezeného synka. Tiše sténal a tělo měl celé pokryté škrábanci a ranami. Kala Tarzana vzala do náručí a odnesla ho do bezpečí. Ošetřovala mu rány, krmila ho a ani na vteřinu ho přitom nespouštěla z očí. Takhle to šlo několik týdnů, snad dva měsíce. Nejdřív na tom byl Tarzan hodně zle, ale brzy se zotavil a později se uzdravil docela. Sotva pocítil, že už to zvládne, vypravil se Tarzan zpátky k chatrči. A pak se tam vracel čím dál častěji. Cosi neviditelného ho k tomu místu velice silně vábilo. Nutilo ho to, aby se tam vydával znovu a znovu, přestože nechápal, proč to dělá. Jednou Tarzan právě seděl v chatrči a šťoural se v jedné z těch věcí plné obrázků a podivných značek, kterým nerozuměl. Po chvíli sem z hlubin pralesa zalehly jakési prapodivné zvuky. Tarzan zadržel dech a nastražil uši. Vřískot opic mu napověděl, že se děje něco vážného. Odložil knihu a pustil se korunami stromů do pralesa. Opičí vřískání se ozývalo čím dál blíž a o pár chvílek později už spatřil, co zvířata tak vyděsilo. Z odlehlé vesnice vnitru pralesa se sem do gorilího ráje vypravila na lov skupinka domorodců vyzbrojených šípy a foukačkami. Tarzan ihned začal zkušeným zrakem pátrat po rodičích. Mezi lidoopy nezahlédl Tublata, kterému se asi podařilo uprchnout. Kalu však viděl. Třásla se strachy v koruně jednoho z nejvyšších stromů a doufala, že tam si jí domorodci nevšimnou. Byli to ale zkušení lovci a jeden z nich jí spozoroval. Napěl luk a zamířil. Tarzan to postřehl a se srdcerivným výkřikem se vrhl směrem k lovci, jenže bylo příliš pozdě. Šíp zasvištěl vzduchem a smrtelně zraněná kala se zřítila na zem. Sotva domorodci spatřili Tarzana, dali se na zběsilý úprk do pralesa.
Tarzan si jich ale nevšímal. Doběhl na místo, kam dopadla jeho opičí máma. Pokoušel se jí naplnit nozdry proudem vlastního dechu a ohlížel se po nějaké vodě, kterou by jí napojil. Všechno marně. Kala zůstávala ležet bez hnutí a nakonec Tarzan poznal, že je mrtvá. Zmocnil se ho strašlivý hněv a zármutek. S bědováním a divokými skřeky páděl pryč do jiného koutu pralesa. Asi 4 roky poté, to bylo Tarzanovi kolem 20 let, dorazila do oblasti, kde žil se svou opičí tlupou výprava britských cestovatelů. Její členové přijeli z Anglie do Afriky, aby tu zkoumali rostliny a život místních zvířat a počítali i s tím, že některé exempláře si odvezou domů. Vedoucím té expedice byl belgický kapitán, který se jmenoval Philippe de Arnaud. Po prvních dnech na pobřeží, v jejichž průběhu si výprava zbudovala tábor, se de Arnaud vydal s malou skupinkou badatelů na průzkum okolí. Dlouhé hodiny se prodírali neproniknutelnou divočinou, až narazili na chatrč, v níž se před lety narodil Tarzan a v níž později zahynuli jeho vlastní rodiče John a Alice Claytonovi. V chatrči pak objevili stopy po lidech, kteří tu žili. Mezi těmi předměty bylo i zrcátko a medailonek s fotografiemi Claytonových, které tam před časem našel Tarzan. Byl tam i deník, který si vedl John Clayton, plný kliky háků, jimž Tarzan nerozuměl. Kapitán de Arnaud si v deníku chvíli četl a potom se obrátil ke svým lidem. Před 20 lety, nedaleko odtud, ztroskotali manželé Claytonovi. Vzpomínám si, že tenkrát byli prohlášeni za nezvěstné. John byl syn starého lorda Greystoka. Postavili si tuhle chatrč a paní Claytonové se narodil syn, kterému dali jméno Tarzan. Podívejte, támhle v rohu je jeho postýlka. Kapitán de Arnaud vzal všechno, co v chatrči našli s sebou a skupinka průzkumníků se vrátila do tábora. Na zítří vyslal kapitán jiný oddíl s příkazem, aby v tom místě a okolí pátral dál. Sotva skupinka odešla, zaslechli členové výpravy, kteří zůstali v táboře, řadu výstřelů. Pod vedením kapitána de Arnauda se rozběhli k místu, odkud se prvé výstřely ozvaly. Stál tam jeden z členů pátracího oddílu a v ruce svíral revolver, z jehož hlavně se ještě kouřilo. Před ním ležela mrtvá opice. Kapitán de Arnaud rozlobeně vybuchl. Nevydal jsem přece příkaz střílet na zvířata. Dobře víte, že to je přísně zakázané. Jsme tady proto, abychom přírodu studovali a ne, abychom ji ničili. Navíc ještě ani nevíme, jestli v téhle oblasti žijí nějací domorodci. Pokud ano, pak nás ty výstřely mohly prozradit. A kdo ví, co se teď může stát? V té chvíli ještě netušili, že to poznají dřív, než jim bude milé. Domorodce z té vesnice zastrčené hluboko vnitru pralesa, o níž už tu byla řeč, výstřely z revolveru vyburcovali. Tiše neslyšně vyrazili do pralesa. Když narazili na hlouček bělochů a domorodých nosičů schromážděných nad mrtvou opicí, nestráceli čas. Napěli luky, nasadili šipky do foukaček a jejich útok se neminul účinkem. Všichni domorodí nosiči i běloši byli pobiti s jedinou výjimkou. Kapitán Philippe de Arnaud utržil 2 zásahy šípy, jeden do nohy a další do boku. Přesto se nevzdával naděje na útěk. Byl těžce zraněný, ale podařilo se mu dopotácet se do houštiny, kde ho nebylo vidět, ve spleti kořenů jakéhosi obrovského stromu se sesunul k zemi a bez ohledu na bolest usnul. Hluk výstřelů předtím zaslechl i Tarzan a jeho gorilí smečka. Gorily se vylekali a rozutekli se do úkrytů, ale Tarzan byl zvědavý, co se děje. Střel hbitě se pomocí lian přenášel ze stromu na strom a spěchal k místu, odkud se zdálo, že zaslechl ty hromové rány. Až k tomu místu však nakonec nedorazil. Zastavilo ho tiché zasténání. Chvilku se plížil po zvuku, až mezi kořeny obrovitého stromu spatřil,
jakéhosi živočicha. Tarzan si ho pozorně prohlédl a s překvapením zjistil, že tvář toho tvora se podobá tváři, kterou sám kdysi zahlédl v zrcátku. V tom se ta tvář pohnula a rozevřely se v ní oči. Tarzan o krok ustoupil, ale to už slyšel, že ta cizí bytost vydává jakési zvuky. Kdo jste? Já, kapitán D'Arnot. Kdo jste vy? Tarzan samozřejmě ničemu z toho nerozuměl, ale jelikož neuměl mluvit, nedokázal ani odpovědět. Kapitán D'Arnot byl tak vysílený, že znovu zavřel oči. Tarzan pudově vycítil, že ho tu nemůže nechat takhle ležet. Zdvihl tedy raněného a odnesl ho do té části pralesa, v níž sídlila jeho gorilí tlupa. Lidoopy sice byli náramně zvědaví, ale zpočátku se ke kapitánovi neodvážili přiblížit. Tarzan mu dával pít vodu a občas mu z pralesa přinesl i pár kousků ovoce. Jak nejlépe dokázal, ošetřoval mu i rány a stav raněného se pomalu, ale jistě lepšil. Tarzanovi sourozenci i ostatní opice začali brzy na všechnu tu péči, které se téhle bílé opici dostávalo žárlit. Tarzan musel kapitána každou chvíli bránit před jejich drážděním a pokoušením. Nakonec Tarzan kapitána přenesl na jedno místečko v pralese, kam gorily nikdy nezabloudili, a pečoval o něj tam. Za pár dní už měl kapitán tolik síly, že se dokázal posadit. Sáhl si pod košili a vyndal těch pár věcí, které tam měl schované. Medailonek, deník a zrcátko. Tarzan je okamžitě poznal a samým vzrušením začal poskakovat na místě. Kapitán D'Arnot mezitím pochopil, že tenhle mladík nemůže být nikdo jiný než syn Johna a Alice Tarzan. V duchu si říkal: ten hoch prožil celý život mezi opicemi. Mluvit neumí, ale má lidský rozum. Já teď musím vymyslet, jak mu nejlíp vysvětlím, kdo vlastně je. Že není gorila, ale lidská bytost. Nebude to žádná hračka, ale zkusit to musím. D'Arnot toho o zvířatech věděl dost a dost a věděl i to, že lidoopy rádi napodobují. Jednoho rána, kdy slunce stálo vysoko na obloze, ptáci prospěvovali a z dálky sem zaléhalo povykování gorilí smečky, řekl si kapitán, že to tedy riskne. Za dalších pár minut to Tarzan zvládnul beze zbytku. Tak a teď poslouchej. Zkus to takhle. Tarzan se usilovně snažil kapitána napodobit a po chvíli dosáhl skvělého úspěchu. Kapitána D'Arnota takový pokrok nadchl. Řekl si ovšem, že na jeden den toho bylo až dost. Potom přemýšlel o tom, čím bude ve výuce pokračovat, až spokojeně usnul. Když se na zítří časně z rána probudil, cítil se svěží a hned se vypravil k pelíšku, kde spal Tarzan. Vzbudil ho, vytáhl zrcátko, ukázal na ně a opakoval. Zrcadlo. Zrcadlo. Po chvilce procvičování dokázal Tarzan opakovat i tohle slovo. Zrcadlo. A než se den sklodil k večeru, zvládnul toho ještě daleko víc. Nůž, strom, opice, člověk,
Kniha. Já, Tarzan. Ty, Filip. Tarzan byl velice učenlivý žák a za pár měsíců už docela dobře mluvil. Tehdy si do Arnaud řekl, že nastala pravá chvíle, aby mladíkovi vysvětlil, kdo vlastně doopravdy je. Jednoho dne si hověli na vrcholku vysoké skály. Po chvíli do Arnaud vytáhl z kapsy medailonek, otevřel ho a ukázal ho Tarzanovi. Tarzan obrázky uvnitř poznal, protože už je jednou viděl. De Arnaud ukázal na Alicinu podobiznu a řekl. Tohle je Alice. Alice Claytonová. To je tvá matka. A tohle je její muž. John Clayton. To je tvůj otec. Nastalo hrobové ticho. Tarzan na kapitána zíral s vytřeštěnýma očima. V zápětí divoce pohodil hlavou, začal zběsile poskakovat na místě a přitom vydával srdcerivné, žalostné gorilí výkřiky. Vrhl nad Arnauda ještě jeden pohled a potom dlouhými skoky zmizel v pralese. Tarzan měl v hlavě strašlivý zmatek. Od okamžiku, kdy spatřil na hladině řeky odraz své vlastní tváře, v hloubi duše tušil, že je jiný než lidoopy, kteří ho vychovali a mezi nimiž vyrostl. Stejný pocit ho přepadl, i když onehdy v chatrči zahlédl svou tvář v zrcátku a když si tam prohlížel obrázky v knize. Dosud nikdy o tom, ale nijak do hloubky nepřemýšlel, protože se ve své gorilí rodině cítil spokojený. Ale teď mu ten běloch najednou řekne, že Kala není jeho matka a Tublat není jeho otec. Opravdu už předtím mu něco říkalo, že je jiný než oni. Ale když mu teď ten běloch řekl, kdo je jeho skutečný otec a matka, jako by mu tím zasadil ránu. Příštích několik dní se Tarzan sám toulal pralesem a o všem přemýšlel. Trvalo mu celý týden, než se dokázal smířit s tím, že Kala s Tublatem ho sice vychovali, ale jeho skutečnými rodiči nejsou. Když se dopracoval k téhle myšlence, vrátil se ke kapitánovi de Arnaudovi, který se upřímně zaradoval, že ho zase vidí. Tarzane, ty se zvrátil. Kde pak ses celý ten čas toulal? Tady, tam, všude. Myslet, to těžké. Já už jsem, Tarzane, docela zdravý. A musím za to děkovat jen tobě. Zachránil jsi mi život. Teď se chci vrátit do světa, kde žijí lidé. A budu rád, když tam půjdeš se mnou. Já vím, že máš moc rád opice a prales. Ale jsi člověk. A proto patříš mezi lidi. Co chceš dělat? Zůstat tady? Nebo jít se mnou? Tarzan chviličku přemýšlel, pak kývl a vyhrkl. S tebou. Já jít s tebou. De Arnaud se pustil do stavby člunu a Tarzan mu pomáhal, jak nejlépe dovedl. Ukázalo se, že i v tomhle je chápavý žák. Když byl člun hotový, přenesli ho napříč pralesem až k řece a potom nasedli a veslovali po proudu. Po několika dnech dopádlovali k jakési vesnici. Tarzan se nemohl vynadívat na tu spoustu věcí, které nikdy předtím neviděl. De Arnaud mu nakoupil nějaké oblečení, protože mladík na sobě neměl kromě tenké bederní roušky z hola nic. Na oděv si Tarzan musel nějakou chvíli zvykat, ale dělalo mu radost, že teď má na sobě stejné věci, jaké viděl na ostatních lidech. Druhý den po příjezdu do té vesnice se dostali na člun, který měl namířeno do větší osady na mořském pobřeží. Z tamního přístavu odplouvali lodi mířící až do Anglie. Tarzan byl z toho všeho dočista unešený. Vstřebával veškeré nové zážitky a dojmy a ani na okamžik se nenudil.
Jeho přechod od života mezi lidoopy v pralese k životu mezi novodobými lidmi obývajícími svět, v němž měla čím dál větší slovo technika, pro něho byl ohromující objevitelskou výpravou. Když Philip de Arnott s Tarzanem dorazili do Anglie, nebo lépe řečeno do Skotska, požádal kapitán jisté velice blízké přátele, aby Tarzana na nějaký čas ubytovali u sebe. Sám se potom vypravil na panství starého lorda Greystoke, aby mu všechno vypověděl. Protože svou návštěvu předem ohlásil, očekával ho starý pán na schodišti před vchodem svého zámku. Oba muži se srdečně pozdravili. Vítejte, kapitáne de Arnotte. Slyšel jsem, že pro mne máte jistou velice závažnou zprávu. Myslím, že to mohu potvrdit, milorde. Pojďme dovnitř a já vám vypovím svůj příběh. Šli tedy dál a tam Philip de Arnott vyprávěl lordu Greystokeovi o dobrodružstvích, která ho potkala v Africe. Své vyprávění zakončil slovy: Ten chlapec, který mě tam objevil a zachránil mi život, by mohl být váš vnuk. S naprostou jistotou to ovšem těžko můžu tvrdit. Velmi brzy se o tom budeme moci přesvědčit, příteli. Až ho uvidím, dozajista poznám, jestli je to skutečný Greystoke. Člena své rodiny bych poznal vždycky a všude. Prosím vás, postarejte se, ať ho sem co nejdřív přivezou. Pošlu pro něj kočár, milorde. Do zítřka může být Tarzan tady. Na zítří odpoledne lord Greystoke s kapitánem netrpělivě postávali na zámeckém schodišti. Sotva starý lord uslyšel za ohbím cesty hrkot přijíždějícího kočáru, celý zneklidněl. Jakmile kočár zastavil pod schody, seběhl stařec dolů. Dvířka kočáru se otevřela a ven vystoupil dobře oblečený svalnatý mladík. Lord Greystoke mu pár okamžiků zkoumavě hleděl do tváře a pak zvolal. Jsi to ty, pravý Greystoke. Nemůžu se mýlit. Ty jsi můj vnuk. Starý pán přistoupil k Tarzanovi a objel ho. Tak se Tarzan dostal z Afriky až na místo, odkud jeho vlastní rodiče kdysi do Afriky odjeli. Od počátku, jak si cítil, že je tu doma, kapitán Philip de Arnott si uvědomil, že jeho poslání úspěšně skončilo. Srdečně se rozloučil se starým lordem i Tarzanem a odjel. Tarzan pak žil na dědečkově panství. Měli si toho spolu hodně co vyprávět. Tarzan o svém životě v Africe mezi gorilami a lord Greystoke zase o Johnovi a Alici Claytonových, Tarzanových rodičích. Po nějakém čase se Tarzan v nedaleké vsi seznámil s dívkou. Jmenovala se Jane. Tarzan s Jane se do sebe zamilovali a o rok později slavili svatbu. Bylo to jako v pohádce. Po svatbě žili Tarzan s Jane dál na dědečkově panství. Tarzan často s láskou a úctou vzpomínal na svou gorilí matku Kalu a jejího druha Tublata. Občas se mu i trochu zastesklo po tom svobodném a bezstarostném životě, jaký tenkrát vedl v dalekém africkém pralese. Příliš často se to však nestávalo. Tady mezi lidmi u dědečka a po boku své ženy Jane byl totiž Tarzan opravdu šťastný.